Skupina číslo 9. Jako první přichází velký bílý pudl, střední bílý pudl, Boston Terrier, tibetský teriér, kavalír King Charles Španěl Mops, čínský kokolatý besesky, Havanés, vojenský psík, Elviček, Lhasa Apso, Shih-Tzu, Gryfonek, Brabantí, Papillon, maltéský psík, francouzský buldožek, Japančin, Chihuahua dlouhosrstá, skupinu uzavírá Pekines. A FCI skupinu číslo 9 přichází posoudit paní rozhodčí Zdenka Jilková. Myslím, že můžete povzbuzovat, když ty skupiny budou dvě, že to zvládnete. A teď se předvede druhá část. Začíná Lhasa Apso, pokračuje Shih-Tzu a až po Pekinéze. A také můžete tleskat. FCI skupina číslo 9 spolu s dvojkou byly dnes nejpočetnější skupiny. A když se na ně podíváte, je to skupina velmi rozmanitá. A co se týká velikosti, vypustosti, ale charakter mají všichni stejný. Přátelští a milí. Je to skupina společenských plemen, skupina takzvaných plemen na klín. Ty plemen, s kterými se máme mazlit, která máme česat, chovat a opečovávat. Do užšího výběru postupuje Boston Terrier, do užšího výběru postupuje kavalír King Charles Španěl, do užšího výběru postupuje Líček, maltéský psík, a Pekines. Ostatní poděkujeme potleskem a vás, vážení organizace, poprosíme, protože se tady nakonec a paní rozhodčí uvidíme, jestli vás bude chtít na stole, určitě vás bude chtít individuálně posoudit. Takže v nejvyšším výběru zůstal kavalír King Charles Španěl, Boston Terrier, Líček, maltéský psík a Pekines. Na stůl půjde kavalír King Charles Španěl a vy můžete zatleskat, jestli se vám líbí. Na stůl poprosíme Líčka. Líček je krásné pohled se specifickou úpravou, s vysokou inteligencí a velmi sportovním duchem. A také ho uvidíte samotného v pohybu a měli byste zatleskat běhá Líček. Poprosíme Boston Terriera. Možná stojí za připomenutí, že tento Boston Terrier byl první kanisterapeutický muzeum v historii Divec, používal se už v roce 1900. Měli byste Bostonovi zatleskat.
rozhodčí už čeká maltéský psík. Krásný jedinec s nádherným dokumentem, překrásnou a jak je pečlivě obočovávanou sestí. Maltéský psík a měl by zaslat potlesk. Víte, že existuje obraz dáma se psíkem, já si myslím, že tato diecéze mohla stát modelem pro moderní obraz dáma se psíkem. Pátý sestří skupiny číslo 9 na stůl nastoupil pekingský palácový psík. To je plemeno se specifickým tvarem, plemeno s krásnou sestří. A jestli jsme říkali o toho, kde je to chovala, potom byste se měli podívat do muzea Karla Čapka, tak byste zjistili, že je tam fotografie, kde dáma drží na ruce pekinéze a ta dáma byla paní Šajnfurdová. Pekingský palácový psík. Poprosíme o poslední závěrečné kolečko. Děkujeme paní rozhodčí, poprosíme ji, aby se odebrala ke vstupním vítězům, paní Zdeněka Rilková. A my víme, že na krásném pátém místě se umístil Lvíček. Čtvrté místo patří krásnému a krásné červenému maltérskému psíkovi. Na třetím místě se umístil Kavalír. A paní rozhodčí nám říkala, mám velké dilema, oba jsou mimořádně nádherní. Pak ale řekla, druhé místo Boston Terrier a vítězem se stává Pekines. Já myslím, že i když číslo 9. Děkujeme paní rozhodčí Zdence Jílkové. Na pátém místě se umístil Lvíček, na čtvrtém místě maltéský psík, třetí byl Kavalír King Charles Španěl, druhý byl Boston Terrier a vítězství patří překrásnému Pekinézovi.